Lidi, rychle musíme si postavit barák, protože za 2 minuty se na nás připraví nějaká bouřka. Posekáme rychle tady nějaký strom, rychle tady to nějak osadíme, postavíme celý barák. Ježiši Kriste, že už jsem nějakých pár sekund, kurňa, to nestíhám. Poslední 2 klády a mělo by to být hotový, ježiš, pane, ještě střechu. No to už by mělo snad stačit, yes, a jsme zachráněni před tornádem, protože sami vidíte, jako tornádo je fakt jakože úplně totálně šíleně obří, dokonce jsou 2 tornáda, kámo. No a náš dům to krásně přežije, všechno ostatní je zničený. A my jsme v pořádku. Vidíte lidi u nové hry, která se jmenuje Storm is Coming. Tato hra je o tom, že vlastně v této hře budeme se snažit prostě vždycky postavit si nějaký obří barák, aby přežil před nějakou bouřkou. A nebo třeba i před nějakou vlnou tsunami. Nikdy nevíš, co prostě přijde. Bude to docela zajímavý, protože to prostě je taková ta klasika, kde vy prostě fakt musíte něco namajnovat. Máte na to nějaký vždycky určitý čas. A jak to vypadá, my jsme teďko u vody, takže to vypadá na to, že asi nejspíš bude vlna tsunami. Takže musíme si fakt jako docela pospíšit, musíme nahromadit co nejvíc toho dřeva a prostě musíme se zachránit. Já doufám, že to zvládnem. Takže doufám, že se vám bude video líbit. Pokud ti hoďte like, vidíte úplně totálně na pohodičku, tady začínám stavět. Kámo, má člověk tady prostě na pláži, on si tady prostě takhle tady chilluje a prostě pak ho smete tam na cuda, aby to by mohlo docela zajímavé, kdyby to tam bylo vidět. Jak jsem říkal, pokud se vám bude video líbit, hoďte lidi like, můžete samozřejmě hodit odběr, budu za to sakramentsky moc rád, protože ty krásy jsem koukal, že většina lidí, co koukáte na moje videjka, tak nemáte odběr, takže hoďte tam ten odběr, je to zadarmo, nepřijdete o žádný další videjko a prostě mě ti uděláte radost. Samozřejmě, když tak dole v popisku videjka máte i odkaz na merch, budu mu za to taky moc rád, když se na ní mrknete, no ale já už si musím rychle pospíšit, protože už jenom 62 sekund a wow, počkej, dokonce nějaký ještě další záter asi bude dělat. To není jenom přímo střecha, ne, je to střecha. Já jsem si myslel, že to střecha není, no tak dobře, to jsem se trošku zmýlil, no nevadí, no, co se dá dělat, že jo. Ale mýho to už by mělo evidentně asi stačit, ne, ještě vepředu, budem stavět rychle, už jen 37 sekund. Aby jsem celkem byl zvědavý, jako jestli bych to potom musel celý kompletně resetovat, celý jako od začátku to hrát, nebo jako jak, abych třeba jako právě potom jako udělal právě nějaký ten level, nebo nevím, ale pojď. Ještě další věci, kámo. 19 sekund, to prostě nestíhám, jak to mám, kámo, dát tohleto, ale furt dostanem kecám a to prostě nestíháš, dělej, ještě jedno dřevo, jedno podělané dřevo, tak to zvládni, kámo, dělej, yes, kámo, tak tohle bylo vážně jen tak, a docela dost se teďko divím, že teda jako jsme to fakt stihli a ten barák to přežije, no, zažil to. Je to v pohodě. Takže skvělý, ty krása, to bylo velmi dobrý. Musím říct, že se mi ten barák i celkem jakože líbil právě, jak vypadal, takže jako super. By the way, už teďko ale musíme minovat i kámen, takže no, evidentně potom budeme furt neustále získávat nové suroviny, takže pojďme se o to nějak vrnout, namajnujeme to tady teda nějak pořádně, já se teda pokusím to teda namajnovat takhle a ještě bych teda potřeboval nějaký samozřejmě dřevo, jo, to by bylo taky docela fajn. Když teda na začátek teda potřebujeme nejvíc kamene, protože jsem tam viděl, že tam bylo strašně moc různých věcí právě z kamene, takže pojďme prostě namajnovat co nejvíc kamene, vlastně ten základ je asi z kamene, to taky na to koukám. Takže hele, kámen, to takhle úplně totálně naházíme, aby to bylo to co nejjednodušší. Když má prostě tam nějaký lap nebo ženská jako faraon, můžu k němu, nemůžu, vtf. To teda trošku nechápu, co tam dělá, když za chviličku má přijít nějaká pohroma, i když on vlastně ve finále ani neví, že mi něco takového má přijít, takže... No, ani se mu nedivím. Samozřejmě bychom mu mohli dát vědět, že kámo, hele, běž se schovat. Běž se schovat. Jako toto nemá prostě jako význam, tady jako na mě jako tady koukat. Pozorovat mě tady takhle. Místo toho prostě by se mohli zachránit, ale ne, on prostě kouká, že jo. Říká se, ale teď budeme docela hezký barák, ten vypadá docela hodně zajímavě. Nicméně, já potřebuji už jenom jeden kámen a mám vlastně asi nejspíš jako hotovo. A pak teda asi budeme ještě sbírat teda nejspíš jako dřevo, těžko říct. Ne, ještě zvenku máme nějaký věci z kamene. Takže to postav, ano, ještě další věci z kamene, již tak běžte s tím kamenem už do hajzlu, proč jsem teda minoval to dřevo. Já si příště to vidím na to, že vždycky budu minovat jednu určitou věc a potom se vždycky vrnu na tu další věc, protože jak to vypadá, tak to dřevo asi nejspíš vůbec dneska nevyužijem, nebo já nevím. Takhle, pojď, dej to tam, jasně, dobrý. A co mě zbývá? A vepředu ze dřeva, OK, tak dobrý, aspoň teďko se to dřevo konečně hodilo. Je docela škoda, že si nemůžete jakoby nějak upgradeovat ten váš backpack nebo nějakou tu vaší sekerku ani ten pickaxe, zatím jsem teda nic takového neviděl a můžete si všimnout, jo. Yeah. Pěkně vulkán vybouchnul, ty krása, tak to jsem třeba nečekal, že bude vybouchávat vulkán, kámo. Hele, můžu si teda něco upgradeovat, ukáž, mám 400 coinů, jestli to jsou jenom skiny,
Ale daily reward tady máme dokonce nějaký. Ale no, nevidím, že bych si něco mohl upgradeovat. To mě celkem vytáčí. Já jsem třeba jako fakt čekal, že tady něco bude na upgradeování, aby jsme fakt jako třeba minovali dvě, nebo jako prostě víc, jo, kápem se. A zatím to tady není vůbec nic. Což je dost naprd, ale teď máme na to 4 minuty. No tak OK, tak to je zase na jednu stranu docela dobrý, protože máme na to daleko víc času. Předtím to byly vždycky jenom 2 minutky a museli jsme si fakt jako hodně pospíšit. Teďko máme 4 minuty, takže si myslím, že bychom to měli totálně jako na pohodičku stíhat, i když teda musím říct, že ten barák je docela velký. Ale ten upgrade, jak jsem říkal, ten by se fakt jako hodil, takže prosím, řekněte mi, že v té hře potom na 100% bude nějaký upgrade. No jestli ne, tak budu v hajzlu. No nic, ale to tam hodit, takže schválně, jdem tady postavit nějaký ty základy, máme ty krasování, jo, tak čtvrtinu možná mám. Za jednu minutu zvládnout čtvrtinu, to je docela jako špatný, protože to budu zase stíhat úplně totálně jen tak, ale jako to se mi vážně nelíbí. Takže držte mi lidi palce, držte mi palce, protože jestli to nestíhnu, tak jsem řeti. Skvělý, takže základy domů máme teda vyřešený, to je v pohodě, takže máme polovinu baráku za sebou. Ještě nám teda zbývá 2 minuty 20, by the way, proč je tam nějaký ten kámen, ten můžu jako si sebrat? OK, tak to jsem třeba na jednu stranu vůbec nečekal, že tady můžu mám takovýhle jako věci, co můžu jako sebrat. Teď to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, že tady něco takovýhle vůbec bude. To je super! Kámo, to je super, tak to příště teda budu hledat taky asi po mapě takhle tady nějaký zásoby, který bych si když tak mohl takhle jako nabrat a mohl je prostě využít. To jako koho by to sakra jako napadlo, mě ne. No dobře, takže ještě teda tu střechu a máme teda jako vyřešený asi nejspíš komplet celý barák, pokud teda samozřejmě po mě nebudou chtít, abych něco postavil ještě něco venku, jo, to jako tak samozřejmě jako nikdy nevíš, jo. Hele, já to takhle tady krásně teda jako dorubu a máme ve finále úplně totálně hotovo, jo. Earthquake, pozor, je zemětřesení. Ale dobře, já jsem tam teda nic neviděl, což byla celkem škoda, že jsme vlastně neviděli jakoby přímo, třeba že by jen ta země se rozpůlila vejpůl, jo. To bylo celkem super, ale nic tady takovýhle nebylo. Nicméně teď ale tady máme už takovouhle míchačku a musíme mixovat materiály, abychom si udělali cement. To už bude možná těžší, takže pojďme se od toho vrhnout. Tady máme nějakou určitou věc, to vypadá jako, že by to mohla být nějaká hlína. Tady máme dřevo a musíme ještě někde teda, jo počkej, tyhle ty dvě věci teda mám jako spojit a z toho udělám cement, mi chci říct, jo? Dobře. Tak jakože asi žádný problém, já to tady teda jako nějak narubu, ještě si samozřejmě vezmeme dřevo a uděláme si teda první základní cement a mělo by to být teda snad v pohodě, hele, hoď to tam. To bylo fakt divný, kámo, ale hlavní, že máme cement, jo, takže super, by the way, dřevo teda se do toho nemíchá. Takže já jediný co, tak musím teda sbírat jenom tady tohleto. Já jsem asi nebyl jistý, z čeho se to právě jako míchá, jo? Takže jo, takhle nabrat prostě jenom věci základní. No a potom samozřejmě jdeme prostě jenom stavit barák, jo, není to žádný problém. Žádná věda to prostě není, jo, 9 dalšího cementu, nazdárek, ale teda jako na některých věci teda toho cementu potřebujeme teda hromadu. A hlavně, že na to máme zase mum dá teda jako 4 minuty, takže to by neměl být žádný problém. Jsem rád jako, že mi pak dávají daleko víc jako toho času, protože kdybych toho času neměl tolik, tak to vůbec jako kámo nestíhám, jako vůbec. Můžeme se i mrknout, jestli nemáme něco na té straně tady zase, ne. Tentokrát tady teda nemáme vůbec nic, což je teda docela dost takový naprd. Jsem trošku čekal, jestli tady právě nebudu mít zase nějaký bonus, ale ne. Jsme si jedni. Já jim teďko doufám, že jako to dřevo by k něčemu bylo, jo. A je k něčemu, je to dobrý. Tsunami zase tentokrát. Dobře, tak teda tsunami, pěkně. Doufám, že teda jako všichni lidi, co teda jako tam byli venku zase na té pláži, tak jako že se schovali ke mně do baráku, i když očekávám, že já jsem je tam nepustil, protože měli to taky jako předpovídat, no. Mají si pořídit radar na to nějaký, nebo nevím. Tentokrát máme zase nový upgrade a to v tom, že evidentně budeme dělat asi nejspíš cihly, protože je potřebujeme. Takže budeme potřebovat samozřejmě kámen, budeme potřebovat tady nějakou hlínu, kterou potom teda přetavíme právě jako na ty cihly. Vlastně už máme tady klej, když se podíváme třeba jako na Minecraft, že jo? A jo, jenom mi řekni, kde je nějaká teda ta pec, ve který to teda jako mám teda nějak přetavit. By the way, teda čumem. Zase mi tady nechali 64 bríků a 64 stonů. Hej, oni mě mají rádi asi, nebo já nevím. Já to je paráda, že už takhle tady máme jako předělaný věci, že se vlastně o to nemusím moc potom starat. To je fakt skvělý. Takže jo, to jsme teda vyřešili. Jo, tady ta pec. Oh, hele, vidíte, jak to tam dává. Nice. Takže máme teda další ty briky. Nádhera. Takže hele, já to teda dodělám.
A já teda si nejdřív teda dodělám ty základy právě z těch briků a potom teda použijem právě ten kámen, který jsme tady ještě teda měli. A mělo by to být teda snad jako totálně v pohodě. Super, takže tohoto bychom měli, teď už tady teda dáváme jenom teda ten kámen. Si můžete všimnout, že teda toho kamene mám hromadu, takže vlastně můžu to takhle krásně využít, jenom potřebuji teďko 7 kamene. Takže no dobře, tak ještě 4 kameny musím někde namajnovat a máme asi nejspíš postavený celý barák. To byla ta fakt jako hrozná rychlovka a jsem za to rád, že to takhle jako hezky odsejpalo. To teda, ne, počkej, ještě tady další kámen potřebuju, sakra. Takže čup, dej to tam, dodej to tam, ještě posejtej ty a máme to hotový, tornádo je zase tady, tak jo, jdem se teda připravit hezky na tornádíčko, no jo, už to zase jede, ale dobrý, náš barák to zase obstál, je to zajímavý, že jako ty barikády, co tam máme, že tak to úplně totálně v pohodě vydrží, jako, je to zajímavý. Máme tu další level, koukám, že mi dokonce zase přivezli nějaký nový materiály, vlastně jenom v některých lokacích prostě mi tam takhle ty materiály přinesou, což je jako fakt skvělý, jako já jsem za to strašně rád, takže já beru tady samozřejmě ty briky, počkej, proč mi to nechtějí dát, jo, možná až to tebe přivezou všechno, jasně, takže já si jdu aspoň teda namajnovat nějaký ty základy, jo, co tady teda jako reálně máme, abych to když tak potom teda předělal, no a teďko to můžu vzít ještě a už, co jsi říkal, jestli to už můžu sebrat nebo ne, no, hele, ok, takže pojďme postavit teda celý barák, jasně, z cihel. Ty krása, to byl docela velký barák, ty krása, se přiznám. Dobře, takže já už jen teda dodělám nějaký jako určitý věci a máme to pořešené. Vlastně když to tak vezmu, tak z cihel děláme základy a z kamene potom vlastně děláme nějaký jako to obestavění, aby to právě vydrželo nějaký ty nárazy a všechno možný. Takže máme jakoby takovou dvojitou ochranu, když to tak blbě řeknu. No to tam ještě dáme, potřebujeme ještě, koukám, docela dost těch briků a to by nemělo být teda žádný problém. Nádhera, je to tam dodaný a máme to teďka už jenom ten kámen, já se potřebuju dostat dokonce nahoru, tyjo. Já to doma bez toho, aniž bych se teda dostal nahoru, neudělám, tak to je docela hodně zajímavý. Takže prosím tě, teď pojďme tady nahoru a ještě z té druhé strany, mám tam taky ten lift, yes, mám ho tady. Takže stačí, už tam takhle ji doplníme a je to hotový. To bylo fakt rychlý, jo. No jasně, takže vulkán zase tady chrlím, tady krásný kameny obří, který hořej, no prostě lávu chrlí. A jo, máme to vyřešený. Já bych to možná viděl na to, že tady bychom tu lidi dneska ukončili. Udělali jsme 7 levelů, byly velmi náročný. Pokud byste chtěli pokračování, nezapomeňte prostě to napsat do komentářů. Takže asi tak, uvidíme se ještě někdy příště a zatím, čus.